připravena? Na to, ahoj. Ahoj. Jak se máš? Mám se dobře. Já se mám skvěle. Já ti tady vítám jako čerstvého člena měsíce. Děkuji. A tak se jako můžeš svěřit, jak se, jak máš pocity, co tak jako vnímáš, změnilo se něco v tvém životě? Zatím ne, ale zahřelo mě to na srdíčku, že jste si na mě vzpomněli. A dobrý. Jo, dobrý. Jo. Tak je to čerstvé ještě, takže ještě jsem to nepobrala pořádně. Já většinou, k tomu se ještě vrátíme, proč jsi jako by člen měsíce. Ale většinou ty rozhovory začínají tím, že poprosím ty, které zpovídám, aby se trošku představili a jen tak ve zkratce říct něco málo o sobě. Dobře, takže já jsem Natálie, jsem z Ostravy, studovala jsem střední zdravotnickou školu. Zdravotnictví se však nevěnuju a momentálně pracuji jako pracovník na e-shopu. Starám se v podstatě o zákaznický servis a o objednávky. Aha. A v té zdravotní škole, co jsi přesně vystudovala, jaký obor? Je to asistent zubního technika. A zkoušela jsi praxi někdy? Jo, ve škole. Stačilo. Takže přímo ze školy jsi šla opět do ničeho jiného a nic nezkoušela to, co jsi vystudovala. Nechtěla jsem. Zkazilo mi to představy. A v čem třeba? Ten přístup těch lékařů a těm asistentům nebo těm technikům. Takže realita byla jiná než něco, co jsi čekala. Určitě. Nebudu ti lhát na ty. Ohledně člena měsíce jsem tě navrhl já a to z jednoho prostého důvodu. Nedávno, když jsme se potkali před nebo po skupnici, už to přesně nevím, jak to bylo, tak jsem se tě zeptal na tvůj zdravotní stav a říkal si, že jsi jako relativně už zdravá. A mě to jakoby nějak v tu chvíli osvítilo. Zaspomínal jsem na to, na ty tvoje chvíle, kdy jsi byla nemocná a přesto jsi tady prostě do toho gymu chodila. Protože jsi tady prostě chtěla být a ráda tady trávila čas, i když třeba cvičila hodně velkým omezením. Jasně. Můžeš nám něco říct o tom, co tě trápilo? Je to možná zpátky rok? Ano, bude to rok, vlastně za měsíc asi, v listopadu. A začalo to pouhým natáhnutím vazu v kotníku, kdy se to po 14 dnech trochu zkomplikovalo a vyvrbila se z toho tromboza, což nikdo nečekal. A tak jsem to teda léčila asi 2-3 měsíce. Samozřejmě jsem googlila a myslela jsem si, že skoro zpítám konec úplně, protože tam zakazovali všechny statické zátěže, posilování komplexně celého těla, takže jsem potom naštěstí padla do rukou hodné paní doktorky a ta mi řekla, že to není samozřejmě všechno pravda, že pro tu léčbu je důležitý pohyb, takže jsem chodila potom pomalu trochu i na to kardio, kde jsem teda byla omezená, ale snažila jsem se aspoň běhat, veslovat, jízda na kole. Včas jsem si posilovala trochu i ruce, ale tak zvládla jsem to. Občas nosíváš na cvičení stále tu punčošku na té noze a říkala jsi mi, myslím, že jednou, že tu punčošku už budeš nosit asi pořád, jako preventivně. No, nebo se to změnilo? Zatím jako je to na 2 roky. Na 2 roky. Hlavně co se týče pohybu, když sportuju. Normálně to teda už jako teď nenosím, nebo nemám tu potřebu, necítím, že bych to potřebovala a uvidíme po těch 2 letech, co mi řekne paní doktorka. A teď vlastně to samé má Monča a Facan, co změnila ty? Jo, ta, ale to měla trošku v horším stádiu, řekněme, a měla to komplikovanější daleko. Že ty jsi to podchytila ještě v docela dobrém stavu. Tak doufáme, že už bude fajn. Jo. A nebude vadit, že prozradím takový tvůj možná životní sen? Anebo jakoby takový ten cíl životní, co teď máš nastavený? A jedno z mi prozradila, že se snažíš prosadit u Emirates Airlines a zkoušela si dokonce i nějaké takové ty vstupní, jak to mám říct, konkurzy? Ano. Na letušku? Nábory. Nábory. Jasně. Tak oni teď po 2 letech vlastně nabírají ve velkém, protože jim odchází spousta lidí. Takže jsem prostě to vzala tu šanci a navštívila jsem nejdříve Prahu v červnu a teď jsem byla v září v Ostravě. No bohužel to zatím ani jednou nevyšlo, protože nikdo neví, jaké oni mají požadavky. Prostě co oni hledají, oni mají hned jasno, ale člověk se může snažit jak chce a prostě buď to vyjde nebo ne. No. Mě hodně zaujalo. Jako je to hodně prostě loterie tady toto. Mě hodně zaujalo to první kolo, když jsem se tě zeptal, jak jsi byla poprvé v té Praze, v tom prvním kole. Jak to první kolo probíhalo a že to byla hodně velká rychlovka, si říkala. Jo, tak jako z 99 lidí postoupilo asi 43 hnedka a je to jenom na základě životopisu.
a jedné věty, na kterou oni se v podstatě zeptali. A ta věta byla která? Mě se konkrétně zeptala, proč už nedělám hostesku, ač to byla moje brigáda při studiu, a proč dělám teďka vlastně tu kancelářskou činnost. A ty jsi na to řekla? Že nevím, ale já už si to nepamatuju vůbec, nevím. No a kolik třeba z toho konkurzu postupuje potom do asi nějakého takového speciálního školení? To teď nevím, ale většinou jako může to být 10 lidí, ale nemusí to být nikdo. Aha. Fakt jako je to hodně individuální a teď třeba v té Ostravě nás 53 postoupilo do třetího kola vlastně 18 a z těch 18 pak už postoupilo jenom 10. Jenom 10. A pak už nevím. Mm-hmm. Ale vím, že i když ti to dvakrát nevyšlo, tak jako masakrálně na sobě cvičíš. Máš dokonce i angličtinu po telefonu, to mi takže zaujalo, to je super věc. A pomáhá ti třeba i v té přípravě naše cvičení tady, jako psychicky třeba? Asi ne. Asi ne? Já se čekám, že třeba nejsi, jako jo, vypnu tady, ty jo. Jako to jo, to vypnu od, tak jako každý, že přijde asi sem odpočinu víceméně a vypnu od všech starostí, myšlenek, pokecat si o něčem jiném. Teď mi napadá, že jsem se nezeptal na to klasickou otázku, se vždycky ptám, jak ses k nám dostala, jak dlouho u nás jsi a s kým jsi měla třeba první trénink. No, tak ono to začalo vlastně, nebo vás sleduju úplně od začátku, co se tady vzniklo, už tam v centru, aha, protože jsem vás znala od někud jinu, nebudeme jmenovat odkud. Aha, aha, aha. A potom si pamatuju, když jsem byla jednou cvičit a přišel za mnou Libor Pleva, jo, a vykládal mi o tom, jak je to super, tak už jsem se ohlížela. Potom vlastně mi dala takový impuls na ty, kdy říkala, že máte nějakou vánoční akci, ale že to je jenom pro členy, tak jsem se rozhodla prostě 23. prosince, jsem šla na první Ondrem, v roce 2016, no a tak to mě potom začalo. Pak jsem půl roku ještě přelítávala tam a zpátky, sem, aha, a jinde, no a v podstatě prosince, teda srpna 2017, už jsem tu peče navařenou. To je pravda, můžu potvrdit, že na skupinové lekce chodíš opravdu pravidelně. Je takové zvláštní, když třeba pondělí anebo třeba úterky tu nejsi. A když tady jsi, tak se vždycky modlím, ať se nepotkáš s Lenkou Berkosovou, no, že to je fakt jako masakr. A je to takové fakt... Vždycky jak vás potkám obě dvě na té skupinoce, tak vím, že prostě bude buď živá, mm-hmm, anebo hodně vyrušující jako hodina. Děláte mi to schválně, anebo vy tak jako chcete, aby jsem vás jako napomínal na základní škole? Jako kdybych tam byla sama, tak já jsem ticho. Ale když je tam ona, to může ona. Ona určitě vyjadřuje takové, nebo vyzařuje takový nějaký ten asi impuls, ale ono to tak samo, no. Lení, máš na pondělní skupinovky ban, jo? Já jsem takový docela rejpal, co se týče tebe a chlapů, co? Mm. Je to pravda? Bohužel. Je, no. Tak co, něco nového? Ne. A pokud... Ne? A chtěla bys si? Výborně. A když teda chceš, tak můžeš tady do kamery třeba říct, jo, jestli máš, jo, nějaký vysloveně typ. Vyšší, nižší, baculatější, nebo naopak střízlíka, jo, modrooký. Tak ono to je spíš o takovém tom vnitřním něčem, než o tom, jak ten člověk vypadá, že jo? Ale musí mě ten člověk na první pohled zaujmout. A no, je tam spoustu takových jako detailů, no, už potom. Super, takže kluci, vymýšlivost, kluci, kdo má to vnitřní a kdo má takové to, co si myslí, že může na telku zaujmout, jo, tak její Instagram je IAM Kalembi Ač. To je informace pro všechny. Tak ti moc děkuju, blahopřeju, že jsi šla měsíce, děkuji, a dochází stále naše skupinovky. Budu. Děkuji. Ani zač.